Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u HOT, což je věštba z plamene svíce. A já jsem si tady připravil dneska 3 svíčky, 2 čajové a jednu voskovou větší. A jenom se nalaďte na tu energii těch svící, vstupte si do tiché meditace se mnou a nechte na sebe nejdřív působit tu energii těch svíček. Myslíš, že víš? A zdá se, že pro tentokrát máš pravdu. Co naplat, když tě někdo dohání, je potřeba přidat do kroku. Vítej. Pokud nevíš, kde je tvůj domov, prsten, na špatném prstě, nošený, přináší zklamání. Ujisti se, co víš. A zdali není jiný možný úhel pohledu na to, co se ti děje. Někdy stojí za to přijmout radu od někoho jiného. Ten čas možná přišel. Vědomí pročišťuje zdraví. Upřený zrak. Do světla léčí.
Pokud je tu někdo, kdo cítí, že potřebuje léčivou energii, požádejte si teď v tuhle tu chvíli o energii od těchto svící. Mně přijde, že mají jakoby léčivé světlo pro záležitost, kterou potřebujete ozdravět. Tak jenom uvítejte do svého energetického systému a nechte ji tam působit. Zdá se, že jedna specifická svíce z těch tří vás nějakým způsobem nejvíc přitahuje a nejvíc léčí. Tato svíce rozpouští napětí mezi dvěma body. Mezi vámi a někým druhým. Mezi vámi a nějakou situací. Tato svíce je pro vaše vnitřní naladění, váš vnitřní mír, vnitřní klid. Tato svíce je o vnitřním klidu. Tady není potřeba nic. Tato svíce potřebuje zástěnu, potřebuje mít chráněná záda. Nemůže si dovolit stát ve volném prostranství. Musí mít chráněná záda. Nebo za ní někdo musí stát. Přestože působí sebejistě a silně, je nejslabší ze všech těch tří. A dokonce mi u ní chodí, že potřebuje energii zasvěcení. Svatá Hildegarda mi tady chodí. Že by jí to hodně pomohlo. Tato svíce se už sklidnila, to napětí už povolilo, takže pokud jste se zaměřovali na tuto svíci, tak super, už to povoluje. Už to není v takovém napětí, jako to bylo. Ono, když věnujete část své pozornosti tomu problému, tak ho tím proměníte. Takže super, ještě se tam můžete soustředit. A tady k té svíci mi ještě chodí, že vlastně si nepřevzala odpovědnost za svůj duchovní vývoj. Že je docela dost možné, že tam někdo jde duchovní cestou, že má za sebou nějaká mystéria, zasvěcení, zkušenosti, semináře atd. Atd. Ale i mi tady chodí, že by si ten člověk měl ty věci nějak víc utřídit, ujasnit, zařadit, zkompletovat, dodělat, dovršit. A když o tom hovořím, tak úplně cítím takový, jako jo, to je přesně to, co potřebuju, to je pro mě med. Takže ta ruka chce úplně tu svíčku jako obejmout.
Jako kdyby ta svíčka přesně tohle potřebovala. Tak, tady nám to už úplně povolilo, výborně. Tak super, to se zdá, že jsme udělali dneska dost práce, že jsem teda čekal spíš víc informací než léčení, ale zdá se, že jsme se měli trošičku víc usebrat. Tak jo, tak to nechte na sebe ještě chvilku působit. No a na viděnou někdy příště. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šusta, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhalová, Helena, Duvková, Vladislava, Edorová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Kotašová, Bohdana, Jánošiková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Eva Klenková, Adriana Kulínová, Marie Křivánek, Jiří Kuckova, Eva Mozešová, Libušán, Gová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a Anonymní patroni. Děkuji pěkně.